Tak jo, zdravíčko dámy a pánové, mé jméno je Patrik a vítejte opět u dalšího videa. Dneska tady máme po hodně dlouhé době další prozkoumávačku. Bohužel jsem tady sám a můj telefon drží sníh. Ano, zní to divně, ale drží můj telefon sníh. A dneska za mnou se nachází, dejme tomu opuštěnej obchoďák, nebo jak se vezme opuštěnej. Samozřejmě bydlí tam takový divno lidi samozřejmě, bezděláci, narkomani a všechno možný. A něco k té historii, tak to tady sloužilo jako obchoďák, ale i v té době, kdy to vlastně sloužilo, tak nebylo to nějak jako úspěšný a prostě moc lidí tam nechodilo. Byla tam restaurace, byly tam nějaký obchody, dokonce tam byl i strip club, co jsem se tak dočetla, viděla na fotkách. Tam podle mě ten stojanek a ta tyč už tam dávno nebude. Vlastně ten obchoďák není jakože, bohužel celý přístupný, jako vypadá, že je velký. Ale bohužel není celý zpřístupněný, protože bezděláci si nakoupili zámky a trošku si to tam jako zavřeli, ale dá se tam dostat aspoň do nějaký části. Jinak tady k mýmu vzhledu, ano, vypadám příšerně, nic mi neříkejte, děkuju. Doufám, že se vám video bude líbit. Dejte prosím pořádný palec nahoru, protože tam jdu sám a za odvahu bych si zasloužil nějaký palec nahoru. A můžete dát nějaký odběr, ať už konečně mám 5000 odběratelů. Jako budou Vánoce a jako byl by to takovej výborný vánoční dáreček pro mě. Tak jo, vidíme se v té budově. I'm dying. Help me. Mě zajímá, jak to ten borec přeleze, jako tam je to zaplocený, tyjo. Okay. Jsem to normálně prolezl, tyvo. Jinak je to úplně jiný obchoďák než normálně na fotkách na internetu. Protože na fotkách na internetu vypadá teda asi... Nebál bych se říct, že husé, na život to vypadá úplně jinak teda. Ale kdo ví. Jeden problém, který jsem tady hnedka vyčetl, a ještě předtím, než jsem sem přijel, a viděl jsem to na internetu, je tady zastávka, kde bývají občas nějací lidi, neboli NPCčka. A dostat se tam nahoru bude trošku problém. Já to zkusím obejít a nepůjdu úplně tím hlavním vchodem. Uvidím podle toho, jak to bude, ale zkusím to prvně obejít celý a zkusíme najít nějaký vchod. Zkusíme ten obchoďák prvně obejít celý. A ještě další věc, tady je základka. Já jsem právě sem teďka šel v sobotu, zítra to asi uvidíte, protože to budu se snažit ještě dneska sestříhat, ať vám to vyjde v neděli a kouknete se na to. Každopádně, jak jsem říkal, tak je tady základka. A šel jsem tady o víkendu, protože tam chodí často děcka. Tady do té letní. A jako je to takový, že aby tam někdo zase neotravoval. Že to je lepší, když tam budu sám, ale než abych tam poslouchal někoho, kdo tam bude otravovat. Musím zjistit prvně, jak se tam dostat, protože podívejte. Tady to hlídají NPCčka, podívejte. Babče s nějakým dědou. Lidi, jinak víte, co by bylo to nejhoršího, kdyby totiž byl všední den, tak by tady ty děcka na městí základky koukali a bylo by to dost nepříjemný, takže jsem rád, že je teďka víkend, protože kdyby na mě koukali, tak bych se tady asi nedostal úplně anonymně. Lidi, napadla mě cesta dovnitř, tady jak za mnou vidíte tady to dřevo, tak tam předtím je taková zíčka nebo něco takového a na to se dá velice, tam asi dostanu dovnitř a plus je tam ještě žebřík. Nevím, jestli on úplně jde vidět, jsem ho vlastně ukazoval. Tak tam se zkusím dostat do toho obchoďáku a uvidíme, jak to dopadne. Jo, ten člověk má radost, podívejte, no. To tady chodí takhle, vole. To ten morec pije, vole. Ten tam tancil stál ty nový zase, vole. Jde si svým stylem, a oni asi jdou úplně, ty vole, mám dohodit držku, borec. Tak jo, lidi, jsem vevnitř. První dveře hnedka jsou zavřené, bohužel. Takže to tady zkusím celý projít. A uvidíme, jestli se někam nějak dostanu, protože je to všude zavřený, takže to tak nějak projdeme a uvidíme. Tady je to taky zavřený, ale všechno. Tyjo, ale jako nevypadá to moc pěkně. Ani jako, že za ty doby to muselo být, jako nemuselo být úplně pěkný. Jo. Hlavně na sebe nesmím moc nějak upozorňovat, protože tady jsou všude prostě lidi. A kdyby mě tady někdo viděl, tak to není úplně příjemný. Ještě jedna věc, do těchto budov jako moc nelezte a hlavně, když je to tady někdo jako mi na sídlišti, jo, podívejte. Jo. Tady furt někdo dole chodí pode mnou, jo, to jsou lidi a ti bezděláci. Tak tudy má hlavně nechoďte, jo, nebo nechoďte vůbec semka, je to tady nebezpečný, nevíte, co tady může být. Samozřejmě nedávám dobrý příklad, ale chápeme se, jo.
nechci nikoho jakoby nabádat, ať sem chodí nebo takhle, jo. A jinak toto je teďka ta první část, do které se můžu vlastně jít podívat, protože jenom Horejšek je vlastně přístupný. Ten Dolejšek, jak říkám, tam jsou ti bezděláci a všechno možný, takže, ale to je nádherný výhled. Jo, je tady pěkný výhled a hlavně na ten zasněžený kopec, to je prostě úplně superový, no. Jinak doufám, že vám nevadí, že natáčím takhle furt tím selfiečkem, ale jak říkám, nikoho nemám a chápeme se. Tak jo, toto je teda ta první část, do které můžu vlíst a pak se podíváme teda ještě tam. Furt vím, že to říkám, ale mám taky pocit, že tady furt někdo jakoby číhá, nebo je tady někdo. Každopádně to tady celý vykradený. A hlavně chodil jsem děcka ze základky bezdomovci. Takže jasný, že tady prostě nic nebude, no. A jinak se omlouvám, ale asi všechny záběry nebudou úplně nejkvalitnější. Protože to natáčím na telefon, jo. Jak tady je ta zavřená část. Tudy jsem vlastně vlezl. A furt tam někoho slyším chodit. Hele, vezmeme to tady úplně v rychlovce. Tak, tady nějaká místnost, tady s nějakýma věcma. Co to je? Jo, to je od elektřiny. Tak, tady máme elektriku, jsem viděl. Bohužel to teda nefunguje, ty pojistky. Ale dají se dát nahoru, což jako... Ty voda, pěkný kyblík. Pěkný kyblík. Co tady máme dále? Taková místnost bez ničeho. Nic. Koupelna. Jinak tady to dřív asi bylo vyplněné takým dřevem. To tak vypadá. Ty oni tady mají sporákaj. Wow. Tady je pak nějaký záchod a... Nevím, co to bylo. Jo, tady asi nic není. A tady taky nic jakoby není úplně, no. A ta pec mě fascinuje, to je pěkná. Jo, ta trouba. Tak, teďka jdeme do tady do té další části. Mě zajímá, co to je vůbec, co to tady, ty místnosti malý. To byl záchod asi. Úplně se mi tady nechce chodit. Ale vždycky mě zajímá, co tady v té budově jakoby je, no. Asi nic. Ale je strašně zvláštní pocit líst po nějakým obchodňáku, kde dříve prostě byly v obchody a chodit i po nějakých místnostech, kam se tak nikdo nepodíval. Hele, co se koukám? Podívejte, to je jaký zvířanec, to jde úplně vidět. Ukáž. To je motýl. Je, on je chudá povězněnej, počkej. Já ti odstraním tu pavučinu z těch křídel. No šéfe, už můžeš letět. On tam je chudák pavučinu. První část budovy mám prozkoumanou teda. Jdeme se vrhnout teďka tam na tu další část budovy. Jinak mě zajímá, kdy tohle to spadne, to bude rána hrozná. Teďka jsem úplně teda nahoře. A je tady... Sorry, furt tady projíždí auta, každopádně je tady ta hospoda, takže se tam půjdeme podívat. A zkusím i tu dolní část, ale furt tam jsou bezděláci a slyšíme tam křičet a takhle. A prý jsou hodní, ale nechce se mi tam úplně aj jako chodit otravovat nebo takhle. A kor ještě, když ti někteří jsou napití. To je pak jakoby větší problém, jo, takže...
proskláme tu horní část a uvidíme. Tak jo, let's go, první budovu máme. A, nebo první část, sorry. A jdeme teďka na tu další část, která je nahoře. Tam se leze přes střechu a žebřík, který tam je už ale nějakou dobu. Takže uvidím, jak to tam bude. Ale furt mám taky pocit, že jsem vylez nějaký bezdomovec. Jo. Jo, jinak tady, na co teda jako hodně čumím, že tady jako se dochovalo, tak jsou tady ty lampy. Jakože prostě nejsou zničený. To právě lidi hnedka ničí, jo. Když je to možný. Takže, ale jako je to takový prostě bez ničeho ten obchod, je taky vykradený obchodák prostě, no. Jako, co byste čekali, že by tady bylo, no. Jako já tady slyším, jestli teďka auto. A hlavně nejhorší na tom je, pojete, jo, další nějaký NPCčko ze psem. Takže, jsem si pár jestli tudy, nikdo nejde. Ale vypadá, že asi ne. Takže půjdu do další části tady ty budovy. Hele, zase další borec, jo, tady šel teďka. Takže teďka mám šanci, já musím proběhnout tudyma a dostat se tam tím žebříkem dovnitř. Ale jak se tam dostanu, bude velká záhada. Fakt se budu se pořádně teďka protáhnout a budu se po tady střeše, nebo co to je. Doufám, že se nepropadnu dolů, nebo nějak tak. Takže držte mi palce, že se nepropadnu. Nejvíc bezpečný je chodit právě po okraji střechy nebo takhle. To je asi to nejbezpečnější. Největší sranda bude pak odtud utíkat jako zpátky. To já nevím, jak uteču zpátky pak. Musím tady se zkoušet se zítky, že? Jsem tady toho žebříku. Že to se mnou. To se mnou podle nespadne ten žebřík. No, uvidíme. Budu doufat, že to nespadne ten žebřík se mnou. No, uvidíme, jak sem vylezu. Tak jo, jsem teďka uvnitř. Musel jsem tady přelíst tu pobřízeť. Jo, je to asi dvakrát větší jak já. Ono to možná nejde vidět. Dostal jsem se teďka do té druhé části. A jak jsem to proběhl, já jsem to fakt musel jako v čupu úplně proběhnout. A jak půjdu zpátky, tak to vidím tak, že se budu muset plazit, protože teďka se jde nějaká školka. Nebo kolem toho, já nevím, děcka mají být doma, že ten víkend. A asi tak, každopádně jsme teďka v té části, kde má být ten strip club a nějaká hospoda nebo něco takového. Takže uvidíme, co mě tady čeká. Každopádně žádný stopy nebo něčeho, že bych tady viděl, tak tady nic nebylo. Jediný stopy jsou moje, takže pokud tu dva někdo půjde, tak je jasný, že ten člověk o mě bude vědět, protože ty stopy jsou úplně teďka čerstvý. No uvidíme. Každopádně se máte na co těšit. Jinak bude hrozně velká sranda, jak já půjdu nahoru zpátky. Já jsem se hrozně odřel tam nahoře zase. Každopádně uvidíme, co nás tady čeká, no. Uvidíme, co nás tady čeká, no. Tak jo, zapasím svítilnu. Tady jsou schody nahoru, na ty se podíváme až posledně. Jo, to je zavřený, aha. Tak nic. Co to je? Fúha, takový klobouk by se mi hodil. Ježišmarja, ty skrinky jsou starý. Já jsem se lekl. Hele, jako asi tudy má někdo musel utíkat. Podle toho, jak je to tady se skladaný. Hele, já půjdu asi tou svou cestou, protože naštěstí já umím šplhat. Takže výhoda je být na urbexech, ale to je sprchová hladice. Ty vole, to je komunistická ještě, ty. Co to je? Tady asi někdo chodí na šukec nějaký, no. Tady záchod, jediný nerozbitej. Ale vypadá to hodně zajímavé, nějaký NPCčko z Apexu tady asi utíkalo. Nějaký Fortnite hráč. Jinak toto asi byly umělý palmy, podle mě. Protože tam je květináč, nebo keep of květináč, to asi bral jako květináč. A teď takhle to bylo obalený jako prostě strom. No nevím, já jsem to tak viděl teda v jedné restauraci. A je to teda, tady je to hrozně velký. Tady taky nic není.
jedna věc. Podívejte, když dýchnu, tady prostě chlad. Jo, je teďka něco pod mínusem. Takže... Jo, tady je ten vchod, kudy jsem nemohl vlíst vlastně. Já jsem to musel celý poběhnout. Ještě jedna dobrá věc je taková, že pokud se mi do poběží, nebo sem půjde, tak já aspoň uslyším přes tu střechu, protože ta střecha hrozně křupe. Ty fado. Takže si myslím, že ta střecha to moc dlouho nevydrží. Tady není ani žárovka. Co to je vůbec? Dobrý, jdeme se podívat dále. Tady je to pódium. Ty kokos, tak tady je tma. Tady je tma. Každopádně podívejte, co to je tady. To je nějaký korfet na korfety. Nevím. Každopádně mi přestává svítit baterka. Což není moc dobré. Ale toto je lidi asi noční bar. Podle toho. Tady mě je asi noční bar, bych tak typo. Je totiž normálně pult a tady musí být židle. Jakože je tady hrozná tma, ale pravděpodobně toto je ten bordel. Jo, podívejte lidi, podívejte, tady jsou ještě sedačky normálně. A tady byly story uprostřed, já vím, že to jde vidět úplně debilně, ale... Prděle, jsem se tady mám zabil. Já mám úplně minimum, jo, skoro ani baterka mi nesvítí. Jo, ona sice ukazuje, že svítí, ale reálně pojete, ale vůbec se svítí. A jinak tady jsem já ve zrcadle. To je zajímavý pocit, je být sám. Lidi, víte, co se mi líbí? Mně není ještě 18, ale už můžu chodit do strip clubu. Sice tam není žádná tanečnice, žádný chlast, který teda jako nepiju moc. A je to takový trošku prázdný, ale strip club tam je. A jsem mega rád, že jsem vůbec ten strip club našel. Bohužel vy budete mít asi hodně blbý záběry. Pokud se mi to podaří v programu trošku rozsvítit, tak to uvidíte. Ale ve zhrnutí byly tam takový ty sedačky, který znáte. Takový naproti sobě, to asi znáte prostě jak. Taky klasický prostě sedačky. S takovým zajímavým motivem celkem. Dále tam byly... rákosový takový stěny. A fakt to vypadalo jako pěkně ten klub, nebo musel vypadat na tu dobu pěkně. Ale to taky zajímavý pocit tam chodit. Dobrá, každopádně jsme teďka tady v té části. A tady... Tady jsem vlastně... Momentálně... Z toho obchoďáku teďka venku. Jo, takže... Takže momentálně teďka jsem prostě tady v tom horním patře, no. Tady nic moc není teda, no. A sem asi nikdo nahoru neleze. Protože jako i pro mě to bylo těžký se sem dostat. Oh, hovno! Tady je toaletní papír. Celý toaletní papír, ty vole. No, trošku se chcený hajzlíky. Takže tady jsou ty záchody. A jdeme dál. Jinak jedna věc. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak bankovní účet mám v popisku videa. Tak mě tam můžete klidně dát nějakou korunu. Ať mám na lepší výbavu. Ty vole. Hele, tak tady vím, co se asi natáčí, ty vole. Je mi jasný, co se tady natáčí, ty vole, takový gauč, vole, uprostřed takovýhle obří místnosti. Schválně mi do komentářů napište, co si myslíte, že se tady dělá, jo. Jako je to tady takový, že bych tomu věřil, že se to tady dělá. Hele, další věc, kterou jsem našel, tak je kružítko. Normálně trošku mi to připomíná základku tady. Ty vole, to je ta místnost pěkná. Oh, to je ta místnost pěkná. To vypadá hodně dobře. Hele,
lidi, jsem neskutečně rád, že jsem našel tuhle tu místnost. Totiž jako, že ta místnost je asi taková jako nejhezčí na focení. Tady je pak nějaká kuchyně. Nebo kuchyně, taky to byla kuchyně. Jsou tady dost zajímavé věci. Od ponožek přes nějaký trubky, nabíječky, až po takovýhle koloběžky. Já se toho úplně nechci dotýkat, jo, ale co je toto? Přesně tady ta knížka. A ten skoro nepatrný. Ale to se zavřu tak, jak to bylo. Já jsem si chvilku myslel, že to je... Ale to je na koření, to vím. Tady nějaká elektřina. Nebo byla elektřina. Fuj, ta pavučina. Ale je to dost creepy, tady ta místnost, jakože... Hlavně ta koloběžka je hrozně creepy. A tady je pak nějaký vozík na takový ty noviny. Ježiš, to je taky hodně starý. To byla doba, kdy se to používalo. Tak. Jo, a tady pak nějaká prázdná místnost, což bych tak typl, že byl mrazák, bych tak typl. Jo, tam to pak vede do toho strip clubu zase. To je úplně nedoraz zničený. Ty vole, teď chodím po hovnech asi, nebo já nevím, co to je. Jo, tady je druhý kolečko v tý koloběžce, bych ho mohl popravit. Hrozně mě fascinuje jedna věc, že tahle ta část budovy je úplně duchovaná, takže tady jsou i lampy a takhle. A toto je jeden z mála baráků, kde nejsou zničená světla, ale jsou tady zničené úplně jiné věci. Ale zrovna světla se stávají velkým terčem vandalů. Jinak tady i sněží, jo, vlastně. A tady někdo musel přede mnou být asi podle toho sněhu. Jak to typa. Mrazící boxy toto. Tady asi někdo chodí spát vždycky. Jo, tady jsem ještě nebyl. To je nějaká místnost. Ale... Co to je za triko? Fuj. Ale, sorry, že teďka mluvím potichu, ale... Jakože, já jsem tady neviděl žádný stopy nikoho, jo, ale... Přijde mi, že tady někdo asi je, jak je fakt bez jakej nahoře. Jo. A nerad bych tam nějakýho rušil, jo. Jako, já se nebojím bez jaků, ale jako nechci nějak rušit. A ke všemu... Ke všemu nechci mít nějaký problémy s tím nebo takhle, takže sorry, že občas teďka jsem tak jako potichu, ale snažím se teda mluvit už trošku normálně, protože předtím v té nemocnici jsem byl úplně ticho, že mě nešlo slyšet. A ty vole, to je úplně hnus. Jak toto jsou ty schody nahoru, tak tam zkusím vylíst. Jo, to je vchod na střechu, už to chápu. Ty kokos. Tak tady je kotelna nebo něco. To vypadá famózně. No to jsem musel předtím točit normálně. A poháněl to tady nějaký generátor, nebo co to je. Tak jo, kromě toho, že tady je vchod na střechu. Tak. Je tady ještě jedna věc. Ne, tak to už nic není, dobrý. Ale jsou tady ty... Je tady nějaká elektřina.
Nevím, k čemu to úplně sloužilo. Já nejsem elektrikář, ale... Jinak to je teda celý horní patro. Byl tady teda jenom vchod na střechu. A to je všechno. Víte, jak je to obří ta zítka, jo? Nebo to zeď. Jo, a já si musím stopnout tady na teď si na to topení. Takže doufám, že nespadnu, no. Dobrá lidi, teďka jsem vylezl teda. A teďka musím rychle jít zase zpátky. Tak, dobrý. Ty vole, naštěstí ty boty moje přežily. Tyhle boty jsou úplně skvělý tady na tohle. Dobrý lidi, takže ukázali jsme si celou tuhle část teďka. A ukázali jsme si tady tuhle první část. Dá se jít ještě pravděpodobně dolů, ale to se omlouvám, tam už si netroufnu asi jít úplně sám. Jo, tam prostě už je to takový, že se mi tam úplně samotnému nechce líst. A myslím si, že to tam je celý úplně zavřený. Když dáte pořádnou raketu lajku, tak se tam možná podíváme. Tak jo lidi, máme celý obchoďák, nebo aspoň tady to horní patro, máme celý prošlý, našel jsem tam to, co jsem chtěl, což je ten strip club, bohužel tam byla taková tma, že zrovna to byla jediná místnost, kde byla tma a nešlo tam nic vidět. Dále jsme tam našli tu hospodu, pak jsme tam našli dokonce nějakou dobrou kuchyň, nebo co to bylo, fotky budu dávat na Instagram, pak jsme tam tady tuhle část, ta vlastně ta první část, tak to byla celá úplně prázdná, tam nic nebylo nějak moc, až na tu jednu troubu. A pak v té druhé části jsme ještě pak našli kotelnu tam nahoře úplně. Pokud sem někdo náhodou půjdete, dávejte si pozor na ty bezdomovce a dávejte si hlavně pozor. Já vás tady samozřejmě nějak nenabádám, abyste sem lezli, ale dávejte si pozor všude na ty lidi a takhle, protože když na vás někdo zavolá policii, není to úplně příjemný. Jo? Já jsem nikdy ještě neměl problém s policií nějak kolem urbexu nebo tak, nebo celkově samozřejmě, takže nevím, jaký to je. Každopádně čekal jsem, že to bude tak na 5 minut to video, ale tady ten urbex mě trval asi hodinu a půl projít samozřejmě. Furt jsem musel čekat, než všichni odejdou nebo takhle, ale asi tak no. Každopádně, blíží se Vánoce, prosím, dejte těch 5000 odběratelů, bych neskutečně rád. Zhruba asi v létě, nebo až bude prostě větší teplo, tak plánuju přespávačku, jestli si pamatujete tu bývalou LDN, což bylo nejvíc sledovaný video u mě, jako z prozkoumávaček. Nebo vlastně nemocnice byla první, ale to je taky nemocnice. Ale mám tam v plánu asi v létě přespat. Ale potřebuji si koupit na to takový to mega dobrý světlo, aby vlastně šlo cokoliv vidět. To by se zrovna hodilo i semka, ale já bohužel nemám peníze momentálně na takový světlo. Takže pokud mě chcete náhodou finančně podpořit, může to být 1 koruna, může to být 10 korun, je to úplně jedno. Tak máte dole bankovní účet v popisku. Budu rád za jakoukoliv podporu, fakt za jakoukoliv, nebo mě můžete podpořit tlačítkem připojit se. A můžete mě podpořit i nějakým krásným komentářem a asi tak no. Instagram, když tak máte v popisku, tak se tam můžete podívat. Asi zítra nebo pozítří mám v plánu ještě natočit jednu prozkoumávačku a to bude opuštěný stadion v Brně taky. Není tam toho nějak extra moc, ale myslím si, že nějaká atmosféra tam bude. A zrovna když natáčím konec, tak tady nikdo není. Jo. Teďka je tady totální klid, no. Já se budu muset dostat domů, problém je, že trolejbusy a autobus jezdí po 20 minutách, takže nevím úplně, jak to udělám. Budu doufat, že mi nic ujede. Každopádně to by bylo pro dnešní video všechno. Dejte pořádný palce nahoru a pokud dáte takových 100 lajků, tak bych se sem zkusil vrátit a zkusil bych tady natočit to dolní patro, ale fakt nevím. Jinak ohledně přespávačky, přespávat tady nebudu, je tady několik důvodů, ale hlavním je, jak jsou tady ti bezdějáci takhle, tak tady bude určitě nějaká nemoc nebo něco, nechci chytnout žloutenku nebo něco takového, protože ta šance to chytnout je tady velká, fakt jako všechno je špinavý a takhle, od těch bezdomovců hlavně, takže nechce se mi tady úplně přespávat. Třeba do budoucna změním názor, ale moc mě to neláká. Jinak tady ta, dejme tomu, budoucnost téhle budovy zatím není žádná jistá. Říkalo se, že se to zbourá, pak se říkalo, že se to opraví a město zatím nic neudělalo. Já budu doufat, že se to opraví a že se to zprovozní, no. Asi to za té doby muselo být zajímavý, tady ten obchod, ale kdo ví. Mně se tam moc nelíbí, no, ale to už posuďte sami. Takže asi tak, no. Mějte se krásně a jinak ještě jedna věc. Přeju vám dopředu krásné Vánoce. Tak se mějte a čau čau.